Tato směna pro Jessiku začala velmi příjemnou událostí. Pracovala jako zdravotní sestra na úrazovém oddělení nemocnice. Každý den k ní přicházeli noví pacienti a vždy se o ně poctivě starala. Většina pacientů nestrávala na lůžku víc než měsíc, ale byly i výjimky. Jednou z takových byl pacient v pokoji na konci chodby. Byl to mladý muž, kterého převezli do nemocnice s těžkým úrazem hlavy. Bohužel i přes veškerou péči lékařů upadl do komatu a nikdo nedokázal odhadnout, kdy se probudí. Ale ten den se stal pro mladičkou zdravotní sestru výjimečným. A byl k tomu dobrý důvod. Jednak Jessica měla narozeniny, ale největším dárkem pro Jessiku se stala radostná událost. Muž v pokoji na konci chodby se nečekaně probral. To je přece opravdový zázrak. Musíme zavolat pana doktora Matthewse, nadšeně prohlásila mladá žena, když ráno vešla do pokoje. Za chvíli se kolem zmateného a nic nechápajícího muže shromáždili lékaři. Jak se cítíte? Víte, jak se jmenujete? Vzpomínáte si, co se vám stalo? Ptal se pan Matthews při prohlídce svého pacienta. Je mi dobře, ale nic si nepamatuji. Nevím ani, jak se jmenuji. Odpověděl zmatený muž a neustále se dotýkal své hlavy. No, je to celkem pochopitelné, mladý muži. Přijali jsme vás s velmi vážným poraněním. Dočasná amnézie je obvyklým důsledkem otřesu mozku. Odpověděl lékař a udělal si několik poznámek. Mladý pacient přikývl a pokusil se vstát z postele. Zatočila se mu hlava. A byl by se zhroutil na zem, kdyby Jessica nepřišla včas. Žádný spěch. Nechtějte všechno najednou. Času máte dost, řekla sestřička a pomohla nemocnému na lůžko. Za poslední dva roky si Jessica na pacienta tak zvykla, že mu dokonce vymyslela jméno Michael. V hloubi duše ho měla ráda, ale muž si vůbec nevzpomínal na svůj život a cítil se jako bez minulosti. Pacient dokonce souhlasil se svým jménem a tak se z něj stal Michael. Neměl žádné příbuzné a Jessica se pro něj stala nejbližší osobou na světě. Postupně se skamarádili a v době, kdy Michaela propustili, všichni v nemocnici je žertovně považovali za manželský pár. To, co začalo v nemocnici, pokračovalo i venku. Pacient a sestřička se tomu nebránili a vlastně byli oba šťastní. Proč bys chtěla toho chudáka, který si nic nepamatuje? A raději by se směla věnovat Patrikovi, řekla Jessice její kamarádka. Linda už dlouho snila o tom, že by její bratr chodil s její nejlepší kamarádkou. Ale jak se říká, srdci neporučíš. Jessica milovala Michaela. Po propuštění z nemocnice se Michael nastěhoval k mladé sestřičce. Byla sirotek. Zamilovaný pár si užíval jeden druhého. Miláčku, musím si najít práci. Nemůžu pořád být jen přítěží. Starala ses o mě dva roky, řekl Michael poté, co asi měsíc strávil v domě své přítelkyně. Promluvím si s bratrem Lindy. Pracuje pro stavební firmu a je dobrý odborník na instalatérství. Myslím, že by se mu hodil pomocník jako ty, nabídla Jessica. Patrik Jessiku vyslyšel a zanedlouho se Michael začal učit nové profesi. Ačkoliv Patrik byl považován za nejlepšího odborníka ve společnosti, byl pilný žák stejně dobrý jako jeho učitel. Ať se Michael snažil vzpomenout si na svou minulost sebe víc, paměť se mu stále nevracela. To jediné mu kazilo radost ze života. Muž se však nenechal odradit a snažil se hledět do budoucnosti v naději, že se všechno jednoho dne změní. Jednou dostala stavební firma, v níž Michael a Patrik pracovali, zakázku na rekonstrukci rodinného sídla bohatých manželů. Aby se to zvládlo rychleji, vydali se na zakázku Patrik a Michael společně. Renovační práce začaly a dělníci poletovali sem tam a stěhovali nábytek a stavební materiál. Když Michael vstoupil do objektu, náhle ho přepadl velmi silný pocit déjà vu. A s každou další minutou se stupňoval. Michael se rozlížel po domě, procházel místnostmi a díval se na stěny. Měl pocit, že tohle všechno zná, jen na to kdysi zapomněl. Náhle v jednom pokoji narazil na zarámovanou fotografii na stolku. Měla černou stuhu. Nejprve si myslel, že se spletl. Přičetl to své představivosti a usoudil, že je to jen výsledek bujné fantazie.
Pak si ale Michael po bližším pohledu všiml, že to nemůže být omyl. Patrikovo překvapené zvolání toho bylo nejjasnějším důkazem. Zvláštní bylo, že z fotografie se smuteční stuhou se díval sám Michael. To ne, to nejsi ty, zeptal se Patrik se vzrušením hlase. Já nevím, nic si nepamatuju, zašeptal Michael a najednou zbledl. V tu chvíli vstoupil do místnosti stavby vedoucí, který v nepřítomnosti majitelů dohlížel na všechny práce. Promiňte, nevíte, kdo je ten muž na fotografii? Jistě, to je pan Stanley, zesnulý majitel sídla. Povídá se, že jeho auto našli za městem. Bohužel samotného pana Greena se zatím nepodařilo najít. A je nepravděpodobné, že by se někdy našel. Uplynuli už 2 roky, odpověděl stavby vedoucí a díval se na Michaela s jistým podezřením. Samozřejmě si všiml nápadné podobnosti mezi instalatérem a zmizelým majitelem sídla. V tu chvíli Michaelovu hlavu protnula prudká bolest. Muž zasténal, chytil se za hlavu a stihl se posadit na nedalekou židli. Michaele, jsi v pořádku? Není ti dobře? Zeptal se Patrik úzkostlivě a položil kamarádovi ruku na rameno. Michael však nedokázal odpovědět, protože ho zavalila lavina bolestných vzpomínek. Stavby vedoucí se znepokojeně podíval na instalatéra a nemohl uvěřit vlastním očím. Michael si mezitím vzpomněl, že jeho pravé jméno je Stanley a ve skutečném životě byl úspěšný podnikatel, ne instalatér. Mužovou myslí se přehnala smršť scén a událostí, které ho nakonec dovedly až k nemocničnímu lůžku. Oné osudné noci se Stanley vracel domů z práce dříve než obvykle. Chtěl překvapit svou ženu. Když viděl, že je v ložnici rozsvíceno, usmál se, protože se těšil na příjemný romantický večer a noc plnou vášně. Když však vstoupil do pokoje, ke svému zděšení uviděl, že jeho žena Rebecca není v posteli sama. Milencem nevěrné ženy byl její řidič Joseph, kterého si najali před 30 rokem. Stanley se neovládl, vztek jej pomátl a bez rozmyšlení se vrhl na milence. Zaskočený a vyděšený Joseph se sotva bránil. Podnikatel mu stačil uštědřit několik silných ran. Pak někdo zezadu udeřil Stanleyho do hlavy a muž ztratil vědomí a zhroutil se na podlahu. Velmi krvácel. Josephovou nečekanou zachránkyní se stala Rebecca. Vlastníma rukama praštila manžela do hlavy bronzovou soškou, kterou kdysi získal v městské plavecké soutěži. Pak se do toho vložil Joseph a v touze po pomstě začal podnikatele mlátit hlava nehlava. Milenci si uvědomili, že právě spáchali hrozný zločin a rozhodli se zbavit Stanleyho těla. Rebecca a Joseph naštěstí nepoznali, že jejich oběť žije. Naložili tělo nešťastného podnikatele do kufru auta a pod rouškou noci ho v Rebeccině autě odvezli pryč z města. Bezvládné tělo hodili do příkopu u silnice. Když se milenci vrátili, došlo jim, že udělali velikou chybu. Stanleyho auto bylo stále zaparkované před domem a to mohlo být důkazem, že podnikatel nikam neodjel. Joseph a Rebecca se proto vydali z města 2 auty a pak Stanleyho Chevrolet zapálili. Právě tato jejich chyba možná zachránila podnikateli život. Kdyby do auta rovněž naložili Stanleyho tělo, neměl by šanci na přežití. Tělo zmláceného muže objevili silničáři další den ráno. Zavolali záchranku. Stanley u sebe neměl žádné doklady. Pro lékaře na traumatologickém oddělení zůstal téměř 2 roky jako bezejmenný. To vše se Stanleymu promítlo v hlavě během několika vteřin. Bolest odezněla, Stanley se pousmál a podíval se na stavby vedoucího. Pane Hopkinsi, tento dům skutečně patří mně. Napadli mě a ztratil jsem paměť, ale to teď není nejdůležitější. Potřebuji, abyste to nikomu neřekl. Vydržte aspoň 2 dny. A věřte mi, že se vám odvděčím. Pan Hopkins se ukázal jako chápavý člověk a souhlasil, že podnikateli pomůže. Stanley se od něj dozvěděl, že Rebecca a Joseph se vydali na Bahamy a za 2 dní se měli vrátit. Nejvíce však podnikatele šokovalo, že jeho nevěrná žena má dítě, jehož otcem podle data narození mohl být pouze milenec Joseph.
No nic, teď si to všechno vyřídím, řekl Stanley a zaťal pěsti. Patrick mezitím pozoroval dění se spadenou čelistí a nevěděl, jak reagovat. Ještě nikdy neviděl svého parťáka chovat se tak odhodlaně. Poprvé po dvou letech Stanley pocítil sebedůvěru a byl rád, že konečně odhalil tajemství své minulosti. V doprovodu Patrika se mladý podnikatel nejprve vydal za rodiči. Vždyť po celou tu dobu si mysleli, že je po smrti. Postarší lidé měli neuvěřitelnou radost z toho, že znovu spatřili svého syna. Vyprávění Stanleyho se jim zdálo neuvěřitelné, i když bylo od počátku až do konce pravdivé. Nejšťastnější ze všech byla Jessica, která v bývalém pacientovi našla milujícího a starostlivého manžela. Ke Stanleyho překvapení si pro něj jeho přítelkyně také jedno připravila. Jsem těhotná, zlato, zašeptala Jessica a objela svého milovaného muže. Když se Rebecca a Joseph vrátili z dovolené na Bahamách, na letišti už na ně čekali policisté a nasadili jim pouta. Stanley stihl poskytnout potřebné důkazy a zatčení milenců bylo nevyhnutelné. Podnikatel si uvědomil, že syn její bývalé manželky zůstane bez rodičů, a tak chlapce vzal do péče a nikdy nedělal rozdíly mezi vlastními a nevlastními dětmi. Stanley už dlouho snil o tom, že bude mít děti. Když ultrazvuk ukázal, že se mu narodí dcera, byl nadšený. A navíc budou s Jessicou vychovávat syna a jejich dcerka bude mít bratříčka. A to znamenalo jediné, v jeho novém získaném domě se teď budou ozývat veselé dětské hlasy a radostný smích nových členů velké rodiny.